Čaute lidi a asi víte, kde jsme znovu u mistra Gubra a zrovna tady někdo dohrál. Minula jsme nevyhráli ani jednou a teď tady máme jenom 2 lidi. Y, M, A. 7 tady. 70, ano. Máme to, já jsem byl už, neexpert už jsem byl, ale na to úplně nejvyšším jsem ještě nebyl. No tak jsem druhý. Snowman. Že jo? Tak skateboard. Já to nebudu kazit, protože kdyby to šlo nahoru, tak abych to když tak se nevyplýtval. Jako jo. Haha. Tak se ukáž. Rain. Jdeme s mráček. Tak uděláme, že prší prostě. No, dobrý. Tak se ukáž. Já mu dám zemětřesení. Why? Protože minulou hru vyhrál. To už nestíhá. Jdeš? Taky. Tak hezky. Tak jí dám zemětřesení. X. To dáš. Vypadá to jako vlajka. Bych asi neuznal. Možná já si vždycky zakryju to, co tam je, jo. Aha, já už vyhrál, jo. Taková první hru. To je furík, bro. Nechci hrát s furíkem. Bro. Kde jsem? Ale vyhrál jsem první hru. Jsem úplně zabiják. No, a už zase začíná hra. Jsem zase druhý. Brambora je místo nosu. Jdeme na to. Big Papa. Demon Slayer. Na klíčku ti dám zemětřesení. No. Mám pocit, že první jsem vyřadil. No. Oh. Teď jsem vlastně já. Apple. No, ještě tady udělám takové lísteček, víte co. Ještě tady takové. No, kam. Lístečky tam máme, jablíčko. No, dobrý. To zase vyhrál, kámo. Tak pojď, pana. Spiderman tam je. Kamera. OK, jakoby asi to bude trochu těžký. Ale jako to máš, to dá. To je kamera. Ano. Jí dám zemětřesení, ale jaký by myslel? Na televizi, kámo, to je úplně nejlepší. Ne, bro.
To nedávej. Oh. Já si schválně budu šetřit na, čekujte, na tu smolhou, na tohle, no na tohle. Tent, to ještě pořád nevím, co je ten tent. To bude asi stan. Jo, to bude stan, kam? Tak jsem kuchní za všechno nahažil. Kaktus jsem měl minule. Kdyby nám dal bro zemětřesení. To si děláš srandu. Tak, vážně. Jako abych to na svém místě nepoznal. Hory to ani nebudu to nemá cenu, to prostě má, to udělá jen takový trojuhelník. No. No, co říkám? Angel. Jakoby... Kámo, to nevypadá jako anděl. Brovat? No, bro, jsem cooked. To je na hardu. Hamburger. Já to dám. No, já to nedokončuju. Já jsem tam chtěl dělat ještě to jakože... No nic. Gubr mě snědl. Já si jdu rychle udělat tuhle věc, tak čekejte. Jsem zpátky. No to nejde prostě. Já si všiml, že jim to můžu ukázat tady ze zhora. Ale já si to budu tady šetřit. A kámo, tak čau. Už jí tam snědlo, kámo. Vidím se. To není váza. A jsme ve hře. To bych nemohl nabrat do té doby 4000. Jo, tak to neumí kreslit. To vypadá jak balón. Myslíte si, že tu rybu jí mistr Guber uzná? Máte na to 5 sekund. No, já si myslím, že ne. Jak to je tady odtud? Oh. Podívej se na mě. Ahoj. A tam někdo na mě kouká vzadu. Jaký klučina. On také na mě opět koukal. Mě opět spektatil. Teď jdu já vlastně. Kde se vzali ty stoly?
To je hezký. Furt se směje ten kámo, co to je, bro? Bro. Jak se to smálo. Děláš srandu. Už nám zase začala hra. A tohle bude už poslední hra, takže jdeme na to. Vlastně to mám. Já si mám klik na zemětřesení. Promiň. Uměl, že to jsem ani neklikl já. To není skateboard. Je ta blue dobrá. Já si mi tam dal kam za 4000. To si děláš srandu. A protože jsem prodělal. Kolečko, kolečko. Končíme kolečko. To není skateboard prostě. No. No a to bude v tomhle videu všechno. No tak. U dalšího videa. Čau. Vážně jste si mysleli, že je tohle video u konce? Zase jste se nachytali. Zase. Juhu. Uka. Je tam mrsknu flak. Jo, kámo, to jsem mě pošpínil. Děláš srandu parku. Jak to má vyhraný, no. No. Kámo, to je ryba. Oni mi dali, že má zpomalenou tušku. Ale já to i tak dal. Oni mi dali tu Luck Ink.
OK. Něco mi říká, že snědli toho vedle mě. To je prostě stán. No, byl takový prostě stán, no. Bí, kámo, vosa. Musím dát zemětřesení. Angry issues. To bude myslet, že to je tornádo. Koukejte na to. Tornádo, já to věděl. Kámo, já jsem to utratil, abych ji dal. To mi neměla dělat, kámo. Co to zaplatí? Papa. Teď je to mezi námi. Co? Já nevím, co to je. Nebo myslím si, že to je motorová pila, bro. Nebo něco takového. Ne. Kámo. Jsem úplně zbajzl. Ne. Já se pomstím. Jsem druhý, kámo. Tak jdeme na to. Dal jsem tam zemětřesení. To rovnou už zdala. Tak to čau, no. Já, a jo. To je bicykl, kámo. Jo, no. No, kámo. Tam taky dám flek, ať tam nejsou samé. Za 4 fleky a 1 zemětřesení, kámo. Chudák. On je už jí. Já jsem ji tady hledal a ona už je v jeho puse. Star. Zamazal jsem mi to aspoň. Ani ne. Tak se ukáž. Tak, ukáž, bůzka.
Můžu dělat boost na butterfly. Kámo. Tak jo, no. Bí, kámo. To už jsem teď koukl, kámo. Jo, kámo. Tu si děláš srandu. Já to fakt dal. Kámo, pojďte poslední hru, a to už můžeme končit. Taky ti nám tady zemětřesení. Taky ti tam hodím kapku jednu. No, dobrý. To bude tam hodím zemětřesení. Papa. No, kámo, tak se ukaž. Angel, kámo. Ne, žádný Angel. Ne, kámo, to už je Angel teď. No. No a co, já budu koukat, kámo, no tam všechno náže. Promiň. Tam je na expertovi to je. Bro. Jako já udělám. Jakože udělat kartáček, bro. Bro. No, kámo. Děláš srandu. Tak budeme zemětřesení. No a to bude u tohohle videa všechno. Tak u další videa. Čau.